První pusa. Tak povíš to ty, nebo to mám povědět já? On to říct, ne? Ne, já to chci povědět, ty jsi vykládal ty. Nazdar z letička, vítám vás u dalšího videa, prvního videa. A dneska tady mám speciálního hosta a tím je... To by Aleši, já zdravím! Výborně. Tak jsem vám dal anketu, když nám píšete nějaké otázky, tak si jdeme na nějaké z nich odpovědět. Tak pojďme na to. Let's go. První otázka je, jak jsme se poznali. Tak začni, pověz to, jak jsme se poznali. Jakože, kdy jsme se poprvé viděli, nebo jak jsme se... Já bych to od začátku, jak jsme se prostě úplně od začátku, jak jsme se poznali. Minulý rok byl projekt, prostě Fly House. A už byla nějaká ta kauza, že se vyhazovali nějak lidi a podobné věci. A strašně moc lidí na nás točilo reakce. A Honze, myslím, ty projekt začínal točit, já nevím, jestli to moc zavazovat, jsem to neznala. A teď na mě vyskočilo jedno video, jedno určité video, kde byl nějaký klučina, který tam točil, že je v autobuse. Chápete, já jsem tam prostě natočil jenom, že jedu na Fly House. Nech jde pověd, no, tak povídej. Reálně tam točil, že jede na Fly House, že je v autobuse a že jede na Fly House. Ale připomínám, já jsem byla tak našla, jako že den předtím, no, tam někdo klepal na dveře a on si z toho dělal prostě sranda, já jsem si fakt myslela, že to byl on. Natočil video o tom, že jsme mu neotevřeli. Chápete, já jsem prostě jenom jel, u sebe doma jsem klepal na dveře a ona mi tam začala psát, že zveřejním na... adresu zámku, prostě tam po mně začala do komentářů vyjíždět, co si to dovoluju. Že to není nikomu příjemné, ale to je pravda, mi to vůbec nebylo příjemné. No tak nějak jsme o sobě věděli, no, takže ona si myslela, že jsem největší kreten a já jsem si myslel, že to nějaká namyšlená. Lebo byl nějak klubha. No, tady bude mít nějaký šikanou. Tam pak byl nějak klubha, ale jsme byli na nějakých rukách. On si říkal, že jsme tam byli spolu, to si vůbec zapalazil. Chápete, prostě, chápete. No a pak jako, když to řeknu takhle, jak jsem si vzpomněla na to video, tak Honze jednou k nám dojel tady i s Marečkem tady byli. To bylo poprvé, co jsme se viděli. Jo. A já úplně o mě vznikala strašně povědomě, jakože extrémně, jako fakt mě někoho připomíná. Myslela jsem, že to je nějaký herec nebo prostě nějaký zpěvák nebo tak. Stále jsem ho k někomu porovnala. A pak, že já ti ukážu moje nejvýrálnější video, co jsem točil vám. To nebyl nejvýrálnější, to bylo první virální video, první jo, ale zase bych to skvěl. Dobře, tak prostě, ale v tu dobu. Na tu dobu. Jo, to je pravda. To je pravda. To bylo taky moje první virálnější video, no? No. A tak mě celý Fly House neměl rád. Super. A já, no ukáž. A ty to video, toho týpečka, kterou jsem nenáviděla, vlastně celý Fly House. Přeskočíme Clubhouse, tam jsem ani nevěděla, že jsem. Ne, vůbec nevěděla, že jsem. No, pak jsme začali streamovat, to začaly být streamy ve čtyřech. To jsme na sebe tak nějak narazili. Spomínám, že jsi přidal mě a pak mého tátu. Jo, my jsme to volali s jejím tátou. Zdravím jeho tačku, frér. Potom ty jsi zvolávala s Lukym, ne? Nebo jsi nějak bavila s Lukym? A pak jsme se prostě tak jsme se nějak začali bavit, protože já se bavím s Lukym, že oni se bavili, tak jsme se začali bavit. A pak jednoho dnes mi napsali, že si nechci dojet. No to bylo kvůli tomu, že jsme streamovali a dělali jsme se srandu, že dojedeš na ten oběd. Jo, jo, jo. Na oběd. A že on tak dojet. On že to tak dobře. Druhý den mi píše, sorry, já musím do Prahy. Já jsem se bál, že se nebude mít o čem bavit, tak jsem si vymyslel, že jdu do Prahy. A pak jsem se nakonec dojel, no. Ože, jedu do Prahy, já nemůžu. Pak dojel Mareček. Teď mi volá po schodech Honzi Michálek. Hele, tak co kdybych se k vám stavil? A my že no tak dobře. Sral. Pozvala mě ona, jo, musíme si to takhle říct. No a pak prostě jsem přijel a nevím, jak to mám, já to chci zkrátit, prostě, že ona ze mě byla úplně v prdeli. No to není vůbec pravda, tady next question, to není vůbec pravda. No prostě tak jsme se poznali a... Musím říct, že Honzi je hezčí v realitě než na potkách, fakt. Fakt? No a my jsme mezi sebou neměli ani takýto kamarádičkování, my jsme prostě... Ne, to jako... My jsme prostě hned tak se spolu tahali a nakonec jsme spolu. Jo a jsme spolu, jo, nevím, proč na to furt nevěříte. No tak jde fakt si říct... Co to bylo za posud, lejím pusa, dívejte. Fakt jsme spolu. Fakt nefejkujeme tu nic, fakt jako reálně jsme spolu. Další otázka je taky velice dobrá. Co? Tak jsme spolu. Jsme spolu. Napište mi na Instagram, holky. Ne, tam si... Nepište mi! První pusa. Tak povíš to ty, nebo to mám povědět já? A to říct, ne, já to chci povědět, ty jsi vykládal ty. Tak, tak já to dobře. Povím. Prostě my jsme byli na jedné sešlosti v Praze. To bylo dva dny, potom jsme se poprvé viděli. Jo, to bylo dva dny potom, co jsem tady dojel. Tak jsme si na sešlost prostě v Praze s ostatníma tiktokerama. Já jsem nikoho neznal, já jsem se tam se všema teprve poznával. A my jsme tam s Domčou celý den prostě na sebe tak pokukovali. Ale já jsem se bál prostě za něj dát pusu nebo něco takového, že by mi uhla. No, každopádně jde tady alfa toho vztahu. My jsme si šli projít, přijdu na to Airbnbíčko, Domča mě zatáhne do pokoje a hej, chceš balzám? Ne, dívejte, ale to bylo takhle, jo? Já jsem věděla, že prostě jestli já nedojdu k němu, tak mi prostě tu pusu nedá. Reálně jenom házel očko a mě to vlastně úplně štvalo takhle. No tak dobrý, no tak dobrý, řekla jsem Markovi, hele, tak já jdu na to, jo, běž. Tak jsem šla, tak jsem ho zatáhla. A já ti potřebuji něco říct, on co? A já jsem si vytáhla nenápadně balzám, dala jsem si ho na rty a jsi balzám? A já, hej jo. Hej jo, a tak jsem ho dala pusu, no. No a pak, když jsme spolu začali chodit, tak jsem si vždycky pro pusu chodil já. Vždycky. Jo. Je to tak, jdem na další otázku. A, kdo se koho zeptal? Jako na vztah asi. Já. No tak to si nějak
alfa samec vztahu, jo? A já jsem se musel zeptat. Prostě... Jo, musel taky pětnout, tak to je asi spíš normální. A chápete to? My jsme byli na oslavě jedné a já jsem se tam zeptal Domči večer, když jsem byl trošku... Trošku moc, jo? No, trošku moc a ona mi prostě nevěřila, takže mi neodpověděla. A já, hej, tak to už se jí nezeptám, ona mi prostě neodpoví. A další ráno, když jsme se vyspali, tak jsem za ní přišel, říkám, hej Domi, pojď bokem, já ti prostě musím něco říct. Zatáhl jsem ji bokem a říkám, hej Domi, budeš se mnou? Ona stuhla a já jsem se bál, že mi prostě řekne ne, protože ona nechtěla odpovědět. To je krysa. Ale prostě nechtěla odpovědět. A pak řekla, že jo, a tak jsme prostě spolu. A jsme spolu jakože další dobu, nechtěli jsme to hned dávat na internet. Ono to bylo takové, ono se hodně lidí ptá, že třeba jak točíme teď povrá, ono to už je veřejné, že jo, ale hodně lidí jako říká, vám to nevydrží, že kolik se spolu týden, a přitom my jsme tady spolu další dobu, jsme to nedávali veřejně. Přesně tak, tady mám takovou pikantnost. Věkový rozdíl, jestli někdo naráží na náš věkový rozdíl. Já. Jinak co? Prostě jako mám mladší než já, ne? To je pravda, možná, občas. Ale ve vážných situacích dokážu být dospělej. Hele, ono jako... A jako my máme věkový rozdíl, kolik? Dejme tomu 3,5 roku. No, 3,5 roku. 3,5 roku. 3/4 roku. No, to je ty vole nic, chápete? Jako... A to každý řeší, no, protože jsme prostě nějak mediálně známí, jinak by to nikdo neřešil. Třeba, a co ti ty lidi zeptají rodičů, kolik mají mezi sebou? No ne, asi. Třeba moje máma, můj tata mají 6 let. Naši mají rok. Tak dobře, Nikča, on tam mají 7 let, to je moje ségra, její přítel. Přitom 3/4 roku to je prostě nic, a že bude 18, tak mě bude 22. 21 ještě. 21, no ještě vlastně. A pak až 22. Ne, to nevychází, 22 mi bude. Ne, mě bude 18 a to bude za měsíc až 22. Ne. Jo, ano, jo, tak no, no tak, tak ano, já tady ano. Chodí na konzervatoř, takže. Jsem policajt. Takže věkový rozdíl bych letět vůbec neřešil. Ale hrozně mi vadí, jak to lidi píšou. Ona vždycky úplně běde. Až jste viděli, taká žílka tady běde. A bojím se jí pak. Ne, kecám. Ale tak jako chvíli je. Potom mě mentálně jsme na tom stejně a rozumíme se, není to nic. Jo, hlavně si rozumíme a hlavně, když jsem tady přijel ten první den, tak jsme si prostě hned sedli, že tady nebylo trapně ticho. Sice na sebe s Marečkem, zdroj Marečka, házeli na sebe jakože očka, co to kurva mele. My jsme se ho prověřovali, protože prostě, kdo by mu věřil? A proto další privát mi dala pusu. Proč jsi se prověřovala? To tak není. Tak jo. Ale je zvláštní, že jako... Co je zvláštní? Že to bylo tak hned. To je pravda, no. Protože fakt my jsme další den jeli k Marečkovi a prostě jsme tam vedle sebe leželi, jakože hlavama takhle, nedali jsme se ani pusu nic, protože oba dva jsme se báli, že ten druhý nebude chtít. Ale tak já znám to, prostě nás to nějak táhlo od začátku k sobě, no a prostě se to stalo. Asi jo, tak jako asi jo, ale... No spíš to vykec. Krysa. A vidíte, jak mě šikanuje, je to tam skřiní, dej to znovu a ty to jde do slow motionu, chápeš? Prostě já nemám žádný vlasy, já mám všechny vytrhaný, modřiny víte, tady mám. Víte, jak mu říkám, vyparýchaný hološ. Prostě já mám tady modřiny lidi, proto mám mikinu, jinak já jsem úplně domácený. Ne, prosím, sedni. Poslední otázečka. Jak reagovali vaši rodiče? Moje mamka si myslí, že není můj typ. To si myslela, no, to si myslela. Já jsem myslela, no, na to jenom pocel, ale moje mama ho má rád, můj tato je rozdíl. Já jsem si hlavně s těmi rodičima strašně sedl, fakt. Teda doufám, že to nehraju, doufám, že mě fakt máte rádi. Že jo, přijel jsem tady a s její mamkou hned v klidu a když jsem přijel k svému tačkovi, tak taky hned okamžitě. Pak, když jsem odjížděl, tak je úplně obejmul. Ono miluje můj tato, no. Je to prostě jsme si někde sedli, no a Domča u nás ještě nebyla. Zítra tam jdeme, zítra. Ale moje rodiče jakože reagovali, jakože v klidu, že prostě, že jsi pěkná holka. A že jako sice mám nejlepší, ale tak měl si srandu, to neřekli, To neřekli. To je pravda, nikdo lepší tady není. Au. Au, jsi normální. Hej, vidíte, to je tady takový ten drama queen. To nemyslíš, va? No nic, lidičky, vyhlašuju konkurs. Hej, tady budu mít monokl od tebe. Jsi normální. Hej Honzo, děláš si ze mě prdě. Hej, to nemyslíš vážně, jako budeš mě mlátit? Děláš si ze mě. Mám mít mimo kameru, dobře. A tady můžete vidět, že jsem v ruce měla celou budeme... Hej, to jsi přehnala. Posaď se. Pojď za mnou, prosím. Prosím, pojď za mnou. Nedotýkej se mě. Au! Au! Posaď se. Nech toho. Tak jo, lidičky, to bude všechno pro tohle video. Pokud chcete společně další videa, tak dávejte subscribe. Sledujte nás tady na našem Instagramu. A vidíme se u dalších videí. Zatím, čus! Čau!